Tak už byl výlov Janovického rybníka. Skoro všechny děti paběrkovaly. Škoda, že tu není Vojtíšek. Ten by si užil. On se umí nádherně plácat v bahně. Všichni jsme přinesli domů ryby. Jenom Vláďa ne. Totiž Zdeněk s klukama z Loukova mu je ukradli. Sami nelovili. Neměli kapry kam dát. Do brašny sotva. Ti by jim zvedli písanky. A ještě se mu smáli, takový jsou. Dávali jsme s Tondou Vláďovi, ale on nechtěl. Totiž já jsem se na něho předtím trošku nafoukla, tak asi proto. Ale proč si Vládě jezdí v lese na koni a nám nic neřekne? Stopovali jsme ho a tak jsme na to přišli. Vláďa se ještě večer na rybník vrátil, ale všechny ryby už byly vypaběrkované. Jenom se nastyd a teď nechodí do školy. Ondro! Ondro! Brrrr! Snad nejsi nemocnej. Už bude dobrý. Já jenom, že jsi nepřišel, tak jsem se chtěl mrknout, co je s tebou. Pojď k nám! Ne, to ne, to... A můžu zas přijít? Vždyť jsem ti to říkal. Cezare! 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 Pozdrav! Cezare, pozdrav Vláďu ještě jednou. Tak se brzo uzdrav. Je! Snad si zase neobjednala cement. A pro příště si zopakujete všechno, co jsme zatím z Vlastivědy probrali. Copak, copak. A Klárka zajde k Vláďovi s domácím úkolem, jo? Zázuj se s nima, ale má to cenu. Odeď, kdo by se s nima bavil? A jestli Vládě dostane zápal plic, tak je to tvoje vina, náfuku. Já jsem ti Zdeňku vždycky fandila, ale to si dělat neměla. Já jsem nechtěla, aby se nastyd. To jsem teda nechtěl. Fakt, bude mít zápal. Zdeňku, co děláš, prosím tě? Dělej, nebo nám to ujede, padej.
Myslela jsem, že spíš. Ne. Budeš jíst? Ne. Nechceš nějakou knížku? Mm-mm. Mami, buď tady se mnou. Tak mě poslední dobou napadlo, jestli by nebylo lepší, kdybychom se odstěhovali. Proč? A kam? Myslela jsem, že byste si nebyli se Zdeňkem tak na očích, víš? Na něj se vykašlu, mami. Ale to, kdybychom se odstěhovali, to už by k nám táta nejezdil vůbec. A nebylo by to tak lepší? Takhle to snad ani nemá cenu. Stejně, když přijde, tak seš potom z toho celý vyjevený. Nejsem. Ale seš. Mami, já bych spíš zůstal tady. Máme to tu pěkný. A všechno, co nebylo hotové, si už skoro dodělala. A v Janovicích je hezky. Mami. Všude je hezky, Vládíku. Jen si zvyknou. Vláďo. Je tady Klárka. Já jí řeknu, že nespíš, jo? Mhm. Tak jo. Klárko! Vláďo. Čau. Dědovi s tím stěhováním ani můk, víš? Nemám to ještě všechno pořádně promyšlený. Mhm. Dobrý den. Ahoj, Klárko. Ahoj. No, ty vypadáš. Ahoj. Máme úkol z češtiny. Na co myslíš? Hele, tohle cvíčko obsat. Pozdravil bych. Dobrý den. Počkej, pojď sem. Jsem o tobě s Zdeňkou přemýšlel. Přišel jsem na to, že ty facky asi nebudou to pravý. Dej mi tu řezbářskou soupravu a kudlu. No? Zůstane to zamčený, dokud ti ty alegrácky nepřejdou. Já nevím, kde to je, tati. Nelži, prosím tě. Opravdu, já... Myslím, že jsem to dal do stroly a někdo mi to vyfouk. Tak ty jsi ještě baba. Zmizni, prosím tě. Hodí. Že by řekli, že se jich bojíme. Pojď. Tak jo, no. Ahoj. Ten je pěkný. Odkud ho máš? Od maminky. Já jsem kouzelní klukáš. Ta je hodná. Nestýská se ti po ní? Ne, když ona musí jezdit po světě, víš? Všude se na ně totiž hrozně rádi koukají. A vždycky mi něco pošle. Pěkný, viď? Hmm. A to já bych nechtěla, aby naše maminka jezdila po světě. Byla bych smutná. A po bráškovi se ti nestýská? Klárko, půjč mi ho. Lukáši, buď na ní hodnej. Ale jestli budeš dělat
lízet se Zdeňkem, tak tě ho zasvemu. Já že dolejzám. Jo, teď on je i rád, že je vládě kvůli němu nemocné. To teda není rád, náhodou je mu to líto. Ahoj. Zdeňku, že tě mrzí, že je vládě nemocný, viď? A kdo mu říkal, byl z rybníka znova, cvok jeden. Zavinil si to sám, víď je cvok? Vidíš. Vím si, Honzo. Děkuju. Teda já přesně nevím, co mezi Zdeňkem a Vládou bylo, ale ten pionýrský výlet jste jim zakazovat neměl. A proč ne? No, protože do pionýra chodí dobrovolně. Já bych dokonce řekl, že se jim tam i líbí. Zrovna Vláďa tohle říká. A že jsou jeden jako druhý lajdáci a rváči, to tě nezajímá, co? Prostě v pionýru se jim líbí, tak si tady můžou dělat, co chtějí, ano? Mirka kvůli nim pobodali včely. Ale to je vedlejší. Totiž, sám jste říkal, když jsem toho pionýra nechtěl vzít, že potřebuji ještě něco jiného, než je škola. Tak já radši půjdu. Naschledanou. Nazdar, Honzo. No a my se teď pěkně napapinkáme a půjdeme ven. To víš, holka. Pobodanej tatínek, ten ví všechno nejlíp. Takhle s ní nemluv. Takhle před ní ne. A jdem! Tak. Kde je Vláďa? Je nemocný. Je tak? Dobře. Jdem. Dobrý. Proč jsi ho fauloval? No tak bys mu i tak. Honzo, ono by ho to bez faulu nebavilo. Co děláte? Vlítli pod nohy, no. Nemá si mi plet do cesty, když je pomalej. Je v obraně, musí tě chtít zastavit, přece ne. Takový skrček. Tak dost. Hraje se dál. Honda si odpočine a Zdeněk taky, ať jsou síly vyrovnané. Šup! Ježkovi oči, tak on to zkoulí, že se mi nepočítá gol a já si mám jít odpočinout, jo? Hele, běž stranou, sportovní to nebylo. Šup! Si hrajete sami, no. Já bez vás být můžu, klidně. Snad si nemyslíš, že tě budu prosit, abys tu zůstal. Zdeňku, neblbni, vrať se. Jdeme, kluci, pojďte. Chci jde, vejte. Na pravý křídlo. Bolí tě to? No. Nazdar, prosím tě, pohlídej mi chvilku, nechala jsem doma dudlík, jo.
ručičko, no. Děkuju ti, to si hodnej. Neplakala? Ne, směj se, helejte. No jo. Je holka. Jak se jmenuješ? Karas. Zdeněk Karas. Viděla jsem tvůj výkres. Ten s tou svatbou. Namával jsi to moc hezky, teda opravdu. Ale soudruh určitě to na nástěnku stejně nedal. Já jsem mu řekla, aby to tam nedával. Vůli Vláďovi, víš. Já vím, že jsi to namaloval proto, že se ti na té svatbě líbilo a byl si rád, že se maminka vdává. Vy? Jenomže Vláďa by si mohl myslet, že jsi to nakreslil, abys ho namích. A to jsem nechtěla. S tvým tatínkem se něco stalo? Zabil se na motorce. Ale já už si na něj nepamatuju, byl jsem ještě malý. Ty Zdenku, asi teď rád, že máš tátu. A Jiřík mi nasliboval, co všechno spolu uděláme a... No a ty si teď myslíš, že má rád jenom Vláďu, viď? A nemá. Ale takhle to přece nemůžeš brát, Zdenku. Váš táta má děti rád a nedá na ně dopustit. A teď jste jeho oba. Je hodně přísný, to vím. Jednou si vzpomínám. Vláďa, víš, učila jsem ho od první do třetí třídy. Dostal 5 z obojetných souhlásek a vygumoval jí. No, to si nepřeji teda tátu vidět. Vidíš, a přes ten podvod je Vláďa celkem prýma kluk. Řekla bych, že by teď tu 5 nevygumoval, i kdyby ho za ní čekali kdo ví jaké nepříjemnosti. A já bych to udělal, že jo? Zdenku, já si myslím, že vy se k sobě s Vláďou hodíte. O špatným klukovi bych to neřekla. Nemysli si. Každý někdy vyvede nějakou hloupost. Třeba proto, že chce mít někoho pro sebe, protože ho má rád. Dělají to i dospělí. Co, Alenka? No. Tak já už musím jít. Naschledanou. Naschledanou, Zdeňku. No. No, Alenka. Jdete domů. Jdu. Slezu vás. Prosím vás, ten kousek. Ale jen pojďte. Jíra, Jíra. No, Cezare. Stačí vám ten cement? Jestli ne, ještě vám přivezu. Děkuju moc krát, ale já už ho stejně potřebovat nebudu. Chci odtud. Tak, ať se to dostaví někdo jiný. Ale proč? Tak. Chci bejt za horama. To nestálo za nic, to vám tedy můžu říct. Za to může Zdeněk. Jasně. Všichni za to můžete. Když se Vláďa se Zdeňkem perou, tak se rvete jedni za toho, druhý za toho a myslíte si, kdo ví, jaký jste kamarádi. Stejně se nebudou mít rádi, když jim to řekneme my. To je fakt. Honzo. Pojď mi říct, Zdeňu. Já mám říct, Zdeň. A
Ty na pistolenou vodu seš uřátá. Hlavně je proti sobě nehecujte. To nemá smysl. Radši přemýšlíme, jak jim pomůžeme. A teď k tomu tajnému výletu. Tak teď. Sejdeme se v neděli ráno. V 7 hodin na nádraží. V neděli ráno v 7 na nádraží. Správně. Každý si vezme 25 korun a sváčů. 25 korun a sváčů. Výborně. A doma rodičům řekněte, že nemusí mít starost, že s námi pojede Maruška Nedělová jako zdravotnice. No. A kam pojedem? No, kam pojedem? Ty jsi nějaká divná, vždyť to je právě to, že je to tajný. No to je přece tajný, jasně. Jdem, pojď. Haničko, to přece nemyslíš vážně. Věřte tomu, dědo. Nejlepší bude udělat to, jak říkám já. Prodáme to tady, vyplatíme Vaškovi jeho podíl a odstěhujeme se. Haničko, z Janovic. Takový krásný stavení. Všechno jste si tady znovicírovali, kluk má kousek k tátovi. No právě. Nezlobte se, dědo. Půjdete s náma? Nebo to prodáme jenom tomu, kdo by vás tady napořád nechal? Jak budete chtít? Ale nejradši bych byla, kdybyste šel s náma. Převlík se a letěl do lesa. Prý tam máte něco s Honzou. No teda. Vy ale nemáte schůzku v lese. Že ne? Pane Karasová, mi to čiš. Naschledanou. Naschledanou. Úspěšné jednání. Tak to vidíte. Už ani do Pionýra nechodí, aby se tam nesetkal se Zdeňkem. Našel jste něco? Jo, v dnešních jsou dva. Tenhle hráčí objekt v dobrém stavu platím hotově a tenhle ten chce náš kraj. No tak se na to aspoň podívej. Sám to vidíte, co můžu dělat? Já nic neříkám. Toničku, vy dneska nemáte Pionýra, že ne? Dobrý den. Dobrý. Pionýra? Jo. Pionýra, to žilo. Klárko. To víte, že ne? Pionýra máme akorát ve čtvrtek a teď v neděli tajnej vejel. No kde by ten Vláďa mohl být? Jestli ani u toho koňáka, co mu dal žuldu. On si tam může jezdit na koni a nás nechce vzít sebou. Dobrý den, pane Karas. Dobrý den, paní Babrušková. Nepůjdete dál? Ale zrovna si budu dělat čaj a já nepiju ráda sama. Děkuji, já taky nerad se tím ustalu sám. Tak pojďte. Klárko, pojď připravíme na stůl. Klárko, běž připravit, běž, pomož. Jej! Tak, ty plotinky. To je to za ofor. Mazání, kde by bylo kafrový mazání? Tak mi napište, jak se to jmenuje, já vám to z Prahy přivezu. Ty jdeš do Prahy? Totiž... Co? My tam jedeme na ten tajný vejlet. Vy jdete na tajný vejlet?
No, naše Maruš jde s náma. Jako zdravotnice, tak mi to řekla. Jo. Ale pro ostatní je to pořád tajemství. Jo, to je tajemství. Že to nikomu nepovíte. No, to tě nemá, co pak jsem nějaký žvatla. Tak počkej, v obráceně. A kam všude půjdete? Kam? Tak nejdřív půjdeme do zoologické zahrady. Jo, vy půjdete do zoo. No, a odpoledne půjdeme na hrad. Jo, to půjdete do galerie. No, jo, Marika, nás prýdně jste. Jo, už jdu, Klárko. Už jdu, paní Vavrušková. Ty Toničku s tím mazáním si nedělej starosti. Já si skočím na středisko, oni mě to předepíšou.